Tak, opět vás vítáme. Tak, čeká nás první soutěž o odměnu. Tým, který vyhraje, nezíská jenom 4 body do celkové tabulky, ale získá především vylepšení pro svůj tábor. Máme tu kvalitní sekeru, která se vám určitě při stavbě příbytku rozdělávání ohně bude hodit. Máme tady 3 deky, které se budou hodit určitě jak na stěnu příbytku, tak na podlahu, na co využijete, je to vaše věc. Máme tady stanové kolíky a kladívko, určitě věc, která se může také hodit. A máme tady extra pro vás navíc, jak spojovat jinak než provazem. Takže soutěž je velmi jednoduchá. V každém týmu jste 4. Soutěžit budou všichni. Tamhle nahoře, na srázu, je vyznačeno místo, kde jsou pro každý tým 3 obálky. V každé obálce je část skládačky. To znamená, 3 lidi běží, vždy po jednom. Vybíhá jeden, přináší první část skládačky. Vybíhá druhý, přináší druhou část. Třetí přinese třetí část. Je to jasné? Ten čtvrtý, co nepoběží, jakmile dostane všechny 3 obálky do ruky, tak je rozbalí a sestaví skládačku. Kdo ji sestaví jako první, vyhrává celou odměnu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ty části k sobě šup. Tak, jo. To bude kolo. Jo, tak. Jo. To je ten znak. Dělej, tady jsem. Toto patří sem. Ta malá. Dělej, sem. Tak. Jo. Spoje. Tým vede tým tlakou. Dělej. Spoje. To není k sobě. Jo, tak ještě mezi ně radši. No, to nejmenší. Mezi něho to nejmenší. První tým. Vyhrá tým Pago. A může si vzít svou odměnu. Pokračujeme, hrajeme o další. Gratuluji vám. Pěkně. Jaký z toho máte pocity? Tak jak to padlo? Překvapivě vyhrál tým, který svůj základnu našel až jako poslední. Získávají odměnu a suverénně porazili všechny ostatní týmy. Tak to je pěkné. Naprosto nečekaný závěr.